Krásný den, jmenuji se Vojtěch Burda. Připravil jsem si pro vás k prodeji rodinný dům v obci Mrsklesi. Před domem se nachází oplocený pozemek, který je ve vlastnictví obce. Z obce je skvělá dostupnost do Olomouce. Kousek je také nájezd a sjezd na dálnici. Na nemovitost navazuje garáž s dílnou, dřevník a dvůr. Rodinný dům prošel rekonstrukcí. Má nové rozvody vody a topení. V části domu je také nová elektřina. Je částečně pod sklepem. Má také půdu, kde je možnost udělat podkroví. Vyzdvihnout bych chtěl především ideální velikost této nemovitosti. Volný čas vám mohou zpříjemnit okolní lesy, workoutové hřiště nebo také v zimních měsících ski areál Hlubočky. Celková plocha pozemku je 325 m2.